Pořádáte kulturní, sportovní a společenské akce a chcete o nich informovat co nejširší veřejnost? Využijte k tomu novou službu regionální televize s názvem RTčko. Na adrese rtčko.cz vyplníte, jak se akce jmenuje, kdy se koná a o čem to tentokrát bude, a pozvánka se zdarma objeví přímo v televizním vysílání v informačním panelu ve spodní části obrazovky. www.rtičko.cz je nejrychlejší způsob, jak o sobě dát vědět všem divákům.